pochopil. Tohle je fotka, kterou jsme fotili na 9 stách, když jsme měli cvičení asi před 3 týdnama. Kde je jasně vidět, že na stříkačku, na sací hrdlo, připojíte přechodku a hadici B. Stanoviště, které plní cisternou tu stříkačku, asi to všichni víte, protože já doufám, že jsem to v tom seznamu napsal dost srozumitelně, tak tam dá tento rozdělovač. Ten rozdělovač tam slouží k tomu, že když tímhle hrdlem bude plnit tou cisternou to vedení, tak většinou tato klapka, ta zpětná klapka netěsní a tlak jde zpátky do hadic. Proto tam je ten rozdělovač, že při tom plnění bude na tom rozdělovači zavřený hlavní B kohout a otevřený C kohouty. Ty C kohouty tam budou otevřený z toho.